Poslední srpnový den patřil v Týrově cyklobiatlonu. Obec se nachází nedaleko Mladé Boleslavy a první písemná zmínka o ní je z roku 1345. V jezdeckém areálu farmy Ptýrov pořádal TJ Sokol Podlásky Dalovice ve spolupráci s obcí a s biatlonovým klubem Trefa sedmý ročník ptýrovského cyklobiatlonu. Jak už název napovídá, závod se skládá z jízdy na kole, a to jak po silnici, tak v terénu, a ze střelby z laserové vzduchovky. Má to takovou historii, že jsme vlastně v roce 17, kdy byl velký biatlonový boom v České republice, díky úspěchům našich cyklo nebo biatlonistů, tak jsme se rozhodli uspořádat tenhle závod. Byl to takový nultý ročník, jenom pro úzký okruh, víceméně členy oddílu a naše kamarády, a my jsme si vyzkoušeli, jestli to bude mít ohlas u široké veřejnosti nebo ne, a protože se to ujalo, tak jsme to začali pořádat pravidelně. Oproti úvodnímu nultému ročníku se toho hodně změnilo, například místo konání. Trať se měnila vlastně od toho nultého ročníku, kdy jsme to měli vedle v sousední vesnici, a pak nám byla poskytnuta tady to krásné zázemí farmy Ptýrov. Takže od toho prvního ročníku už ta trať je v podstatě stejná. Jsou to 3 kilometrové okruhy, následované trestným kolem za každý nesestřelný terč, jako v biatlonu. V 11.30 odstartoval závod dětí, který se skládal ze 3 kilometrových okruhů a ze střelby jen v leže. Zúčastnilo se celkem 17 chlapců a dívek. Na trať byli vpouštěni v minutových intervalech a po projetí všech závodníků cílem a sečtení časů následovalo vyhlášení, kdy na nejvyšším stupínku měli stanout celkem 4 vítězové. Měli a ne stanuli proto, protože vítězka kategorie mladších dívek Anna Voborníková musela na lehké ošetření. Jeli jsme si projet dospěláckou trať s mým tátou a jel proti páne a mělo to po kamínkách, tak jsem zabrzdila a chtěla jsem zatočit, no, a spadla jsem. No. Sestra Aničky Voborníkové Nela zase zvítězila v kategorii starších dívek, a to i přesto, že se jí nevydařila střelba a musela na 5 trestných okruhů. Měla jsem fakt velkou radost. Nejdřív jsem si teda myslela, že budu druhá, ale naštěstí to vyšlo, takže jsem ráda, protože jsem měla vlastně těch hodně jako trestných. Takže jsem ráda, že to vyšlo na to první. Štěpán Svoboda se ptýrovského cyklobiatlonu zúčastnil po třetí a po 2 pátých místech letos skončil na medailové pozici a rovnou na zlaté. Je to dobrý, je to moje první vítězství tady na cyklobiatlonu a mám z toho velkou radost. Nejtěžší byly ty okruhy, protože už jsem na konci pak už moc nemohl a nejvíc mě bavila ta střelba. V kategorii starších chlapců skončil na prvním místě Patrik Býma, který závodně dělá klasický biatlon. Jsem rád, že jsem vyhrál závod i s docela velkým odstupem od druhého, a jsem hlavně rád za střelbu, kdy jsem dal 2:0. Po dětských závodech bylo na programu klání dospělých. Ti jeli 3 3-kilometrové okruhy a stříleli v leže i ve stoje. Trestné kolo měřilo 150 metrů a kombinovalo jízdu z kopce i do kopce. Hlavním autorem trati byl Martin Schlegel, který nevynechal žádný ročník ptýrovského cyklobiatlonu. Tak trať není až tak náročná, jelikož to pořádáme pro širokou veřejnost, aby se to opravdu každý mohl vyzkoušet. Většinou to je po asfaltových a polních cestách, nejhorší úsek je asi tady po loukách místních, které jsou hrozně drncaj a špatně se na nich jede, to je taková nejhorší část. Dospělí byli na trať vpouštěni, stejně jako děti, v minutových intervalech a jelo jich celkem 41, z toho 4 ženy. Na druhém místě v ženské kategorii skončila Hedvika Mahrová. Je to paráda. Já tady závodím po třetí a poprvé jsem se umístila, takže já jsem spokojená, naprosto spokojená. Ačkoliv tentokrát bylo teda asi největší horko z těch všech 3 ročníků, které já jsem měla, tak asi mi sedí to teplo. Při své premiérové účasti skončila na prvním místě v kategorii žen Karolína Marková. Bylo to docela náročné, ale jsem ráda, že jsem dojela, jak se to povedlo. Na střelnici se přiznám, že jako v ležce to bylo lepší než ve stojce, a ve stojce jsem udělala 4 chyby, takže jako tam to nebylo ideální, ale pak jsem to asi dojela. 2 chyby při střelbě ve stoje stály vítězství Bedřicha Mlčocha, s druhým místem byl ale spokojený. Akce se navíc zúčastnil už po 5. Já si myslím, že organizátoři tady dělají čím dál tím lepší práci, ty tratě jsou lepší a lepší, celkově je to skvěle připravený, jsou tady i záchranáři, kdyby se něco stalo, opravdu pěkný, je to čím dál tím lepší. Na nejvyšší stupínek dosáhl Martin Schlegel, pomohla mu v tom především bezchybná střelba. Nečekal jsem to až tak úplně, věděl jsem, že to tam někde bude, ale že to dopadne takhle, to je pěkně. Rozhodla střelba jednoznačně, myslím si, že jsme všichni
na těch předních místech cyklisticky vyrovnaný a rozhodla, že se mi po 7 letech konečně podařilo zastřílet bez trestného kola. Další ročník ptýrovského cyklobiatlonu se opět vydařil a vyhlíží už další, tedy 8. ročník.